vás tady všechny vítám. Udělám takový to, co tady udělal v tom sále. Každý přede mnou. Je to lepší bez mikrofonu? Nebo s mikrofonem? Bez mikrofonu. Kombinace, dobře. Povědě. Paráda. A já zkusím s mikrofonem, kdybych moc křičel, tak mě tam DJ stáhne a bude to v pohodě. Takže do začátku taky máte všichni takovou radost, že jsme tady v tomhle tom krásným teplým stanu a že nemusíme být v těch hnusných klimatizovaných místnostech. Plný Chorvatsko. Takže, abych se představil, já jsem Honza Majer a mám přednášku, co všechno chcete vědět o konkurenci a bavit jste si když se ptat. O co jde? Já dlouhodobě dodávám data o konkurenci, nebo data tady těmhle firmám. Dělám ve firmě Datawebs, možná znáte, možná neznáte. Jeden z našich produktů je například PPCB. Malá statistika, kdo zná PPCB? 7 lidí, super. A teďka aktuálně dělám na startupu Trendlucid, kdo zná Trendlucid? Ti stejní, paráda. Takže snad se teď trochu šíří. První věc, která by mě zajímala, já to vezmu tak trošku barcampově, že ten barcamp a budu od vás chtít, abyste se mnou mluvili, abych nemluvil jenom já. Kdo z vás má shop, který prodává zboží, který se dá koupit i jinde? To je blbý, co? To bylo super, že jste měli shop, který se dá koupit jenom u vás. No, je to většina samozřejmě. A kdo z vás pravidelně sleduje, co dělá konkurence? To je jako míň, jo. Ti ostatní se za to stýdí? Už to dáme nahodile. Kdo nahodile sleduje, co dělá konkurence? Super, paráda. A já totiž obecně mám takový pocit, že to sledování konkurence je takový tabuizovaný téma. Byl jsem onedá na e-shopistovi, a tam byl jeden člověk, myslím, z Urámobilu, co tam musí bylo, on říkal, všechno vám tady řeknu, jenom vám neřeknu, jak mám ty data, kolik to stojí na té eurace. Což samozřejmě, jakože mi jasný, jak má asi ty data, ale jenom to nikomu neřekne. A mě to přijde škoda, já si myslím, že se o tom můžeme klidně otevřeně bavit, že ty data jsou veřejně vidět a dělají to všichni, jak to tvrdí, že to nedělá, to dělá dodnes. Takže data o vaší konkurenci, to je první věc, jestli si něco chcete jako odníst z dnešní přednášky, to se tak vždycky říká jedna věc, kterou byste si měli odníst. Data o konkurenci jsou veřejně dostupná věc, oni už vás sledují, jediná cesta, dělejte to prostě lépe, jo? Jak to funguje v reálném světě? V reálném světě taky sledujete. Kdo z vás čte nějaký noviny? Výrazně méně lidí než loni, no tak to je paráda. Já jsem se tam na tenhle prezentu říkal, všichni četky, tady nikdo nečte. Jo, a chápu proč. Super, sledujeme konkurenci, jo. Paráda, jo. Nezapomeňte, sledujete konkurenci, abyste se tam vyznali, musíte mít dobrou analytiku. Analytička řekne, že to blbost, jo. No, jako, když sledujete konkurenci, tak potřebujete vědět opravdu, co se děje, co ti konkurenti dělají pravidelně, co mají za nabídku. Potřebujete v podstatě vědět, s kým večer jdou na pivo, večer, když ulíhají, tak prostě s jakým plišáčkem ulíhají. Potřebujete prostě vědět úplně všechno, abyste měli aspoň základní. A teďka se dostávám do té části takové barcampové. Co byste potřebovali vědět? Ideální svět, jo? Jsme v ideálním světě. Co byste potřebovali vědět o konkurenci, aby vám to pomohlo ve vašem biznisu? Teď se jenom zamyslete na chvíli. Tady mám takový dokument, kam to napíšu, ty vaše nápady, případně když nějaký budou, já předpokládám, že nějaký budou, já jsem si nějaký připravil, kdyby fakt žádný nebyli, ale tady k tomu, že všichni nahodile sledujeme tu konkurenci, tak to rozkliknu. Jo? Co by se vám hodilo vědět, když máte ten e-shop? Fakt ideální svět, Ježíšek vám donese data o konkurenci. Co potřebujete všechno vědět, abyste to mohli dělat? Marže. Marže konkurence, super.
Já jsem napsal polsky, omlouvám se. Další věc. Který produkt se nejvíce prodává? Super. Zákazníky. Jako jména, adresy. Jména, adresy. Plný e-maily dál. Ideálně ještě dřív, než to jsou zákazníci. Takže e-maily potenciálních nakupujících. To už jako s tou konkurencí ani skoro ne, protože tak je ten ideální svět, když za mnou přišel jeden klient. Tak my jsme ideálně potřebovali vědět, ty lidi, kteří jsou na tom internetu, kde bydlí, jaký jsou jejich telefonní čísla a co nakupují. Není v Romle, co můžu říct. Zdrojní zákazníků. Odkud přišli, jo. Přístup byl k internetbankingu. Přístup byl k internetbankingu, to je jasný. Co bys tím dělal? Jako, abys mohl zkontrolovat velikost účtu. To pokládám, že ne z toho důvodu, abys přeposílal ty těžce vydělaný data, data peníze tvé konkurence k sobě. Necháme krátky, aby každý. Já bych chtěl vědět rostou, v kterých měsících. Kdy mají silný období, kdy mají slabý období. Jako mají větší návštěvnost. Převedu na obratnici. Jestli přiznávají všechny své příjmy. Budou. Náklady na marketing. Jestli, jak často a která konkurence sleduje nás? Hezky. A to bude nekomplikovanější věta, jakože chtěl bych vědět, co oni ví, co já nevím. Je to tak, jo? Přednosti a slabiny. Přednosti a slabiny konkurence. A konkrétně? No, že proč k ním lidi chodí a proč k ním třeba lidi nechodí? Proč u nich chtějí nakupovat a proč ne? A jaké nástroje fungují na udržení zákazníků a získání nových? Funguje. Udělal to perfektní sil. Jedinej v tom dokumentu vedle Ježíška. Já si, že to jsou napisatí. Mně se ještě líbila tady tato msta. Přednosti a slabiny, proč oni lidi chtějí nakupovat a proč ne. Taková jako úplně off topic. A víte to u vás? Na shopu? Já se jenom ptám, jenom taková statistická. Víte to u vás na shopu? No, myslíme si, že to víme. My víme, že to nevíme. To byla idealistická odpověď konzultanta, myslíme si, že to víme. Víme, že to nevíme, a odpověď je šopaře. Dobře, tak to je hodně věcí. Evidentně to mi přijde zajímavý po tom, co tady byla přednáška z Kersi, tak nikoho nezajímá jako cena konkurence, za kolik prodávají. Je to tak, jo? Ano. Skladové zásoby. Já bych napsal reálné skladové zásoby, protože ty zásoby, co se
dočítám na těch e-shopech, většinou odpovídají tomu. Máme to na skladě, do hodiny je to u vás. No víte, nám se pokazuje ten kontejner, my vám to dáme příští týden, no určitě to bude. Určitě reklamací produktů konkurence. Za jaké ceny nakupuju to stejné zboží? Takže v podstatě máš řeče. Za jakou cenu nakupuju? Zjistili jsme si, že máme stejný model. Kde všude inzerují, za kolik a kolik, jakým to přináší zisky? Na to jsem rád. A jsem rád, bohužel nefunguje v České republice, teda, jestli se nemůže. To asi ne. A teď to je jenom pro Polsko. Kdyby tady první. Kolik lidí za tím jejich shopem stojí? Kolik mají za mě slovo? Kolik jich platí, že? Kolik jich platí, že? Kolik jich platí, že? Nějaký z námi nastavuje to ve sociální zavisek, tak jim jde vrátit. Takže 0 až N. Tak to je určitý, to teda musíte být hodně velmi, že všechno do nás. Ještě nějakou další věc. Pro nich produktů. To znamená, co oni prodávají a já nemám. Co třeba... Kolik z toho má šéf? A kdo je šéf? Co dá, znajte se nám hodně prejstříku. Jak vypadá Alexander? Co plánují za nový produkty třeba? Co plánují za nové produkty? To je hezký, protože za to nikdo vlastně nezmínil žádnou budoucnost té konkurence, to znamená, co vlastně plánují třeba na Vánoce za kampaň. Jejich strategie. Něco vymyslíme. Já si jenom říkám, jako jak vám některé věci přímo pomůžou v tom vašem biznise, jak jsem se začal psal, to třeba kolik platí svým zaměstnancům. A možná by to mohlo být. O tisíce za rok dostanete víc. A kam si kdyby měnit cenu, to je dobrý. Kdo jim dělal se, ale taky dobrý. Přišli marže. Jo, a poučit se z jejich chyb, to je určitě zásadní. No, takže jako 99% z toho vám Ježíšek nenese. Protože některé věci ani nejsou úplně legální. Třeba náhled do bankovního účtu. A jinak většina z toho jako se zase dá zjistit nějaký přístupný druh, ale člověk nemá zase jako tu energii se to věnovat. To. A stojí to opravdu za to, jako věnovat se té konkurenci, nebo stojí za to spíš věnovat se těm svým zákazníkům? Tak víte. Možnost B. Jako je potřeba tam zase najít nějakou vyváženost. A čím méně vy věnujete energii tomu získávání těch dat, čím více jako dostáváte už v předpřipravené formě, jenom na základě toho se můžete rozhodovat, tím je to zase pro vás efektivnější. A já jsem ten mikrofon úplně zahodil, to asi pohodě. Co teda můžeme reálně sledovat, jo? Já tady mám několik typů, takovou cestu, co se dá sledovat. Určitě těch nástrojů budete znát víc. Takže když tak na mě křičte nějaký další nástroj. Tady tohle je spíš jako opravdu přednáška, děláme to všichni. Kdo tvrdí, že ne, tak to děláme se všichni. Takže jednak vyloženě, jak vypadáte. Kdo z vás? Dobře, začínáme úplně tím, že víme, kdo jsou naši konkurenti, jo? No, už jsme tady takovým jako za tímhle věkem, už jsme víme, kdo jsou naši konkurenti. A na začátku web, jak vypadají, kdo z vás se pravidelně občas dívá na web vašich konkurentů, abyste věděli, co tam novýho, co se tam změnilo třeba. Super, zabere to spoustu času. Ani ne.
Ty to nic neděl, tak to je ideální. Čas nákopno. Takže jak vypadá úvodní stránka, jaký mají třeba ty akce, podle toho se úplně nedá poznat, co plánují teda do budoucna, ale jak vypadá třeba jejich nákupní košík, co tam mají blbě, co by můžete udělat líp. Byl jsem třeba na přednášce, myslím, Tomáše Čupora, mi se strašně líbilo, když procházel jenom vyhledávání na molu, je možný, že to upravili na základě toho, a prostě vyhledával sekačky a naskočila mu tam prostě dětská sekačka, tady tohle stalo za 600 korun, plus umělé hmoty, a vůbec tam nebyly jako reálný, že člověk musel dát sekačky, nemohl dát sekačka a podobně. Takže tady tohle jsou, když přijdete jako na cizí shop a podíváte se na tyhle ty věci, tak vám to pomůže, abyste přemýšleli o tom svým vlastním shopu. Ten tak se říká, jestli někdo z vás jako chce být spisovatel, tak lepší než 1000 pouček je přečíst jeden brak. Že si pak říkáte, že tak se nic nenapsalo. A to máme, já to vás jako posuneme dál. Ty změny na sledovat, nic se tam neděje, nemusím tam chodit, jsou na to nástroje, je možný, že musí vás je znají. Například, já jsem narazil tady na tyhle sty. Na tohle jsem koukal třeba včera, když jsem zapnul jenom to večetí, ono to má víc možností. Ale jenom když si dáte sledovat prostě blbej dnes, tak vidíte ty překlepy třeba v těch nadpisech, jak se to postupně mění, jo? Jak se rozhodli, že ty běženci teda neutekli z toho TAP, že teda utekli z ubytovny, to asi mělo málo prokliku, jak to změnili, že utekli z tábora, to bylo zajímavější, jo? To všechno můžete vidět, tady to moc, když se to... Stejně tak je tady ten B-shopping, kde vlastně dáte přímo část stránky, kterou chcete sledovat, a vždycky vám dojde jenom mailem, ale něco tam měli, mají novou akci. To mi přijde jako docela zajímavá přidaná hodnota zadarmo, rychlá. A poslední, co jsem říkal, byl ten Rival Fox, který údajně odpovídá, nemám to otestovaný, jestli na to máte někdo budget, koupíte si to, tak by mě to pak zajímalo. Používal jste někdo ten Rival Fox? Tak jsme všichni na stejné lodi. Oni údajně jsou schopni udělat rozpad i právě na kterých marketingových kanálech, nebo na kterých webech běží kampaně té konkurence, a zjistit i performance na základě asi chování uživatelů, který kupují od nějakých firm, který jim to rádi prodávají. Přišlo mi to hodně zajímavé, tady tohle z toho produ na zjištění dělám ty věci. Další věc je sledování newsletterů. Kdo sledujete newslettery konkurence? Paráda. A teďka jako ze života, jo? Nějaký příběh. Stalo se vám, že jste si něco přečetli v tom newsletteru, co vám pomohlo? Jo. A nasdílíte taky? Ne. Necháme se to pro sebe. Může se to stát. Často. Existuje služba přímo Diff Monitor, nevím, jestli to znáte, kdo to zná. Je to na sledování mailů konkurence, má nějakou agregaci těch mailů a můžete tam pak vyhodnocovat, dát si sledovat nějaký slova, které se objevují v těch newsletterech celkově. Oni agregují stovku shopů, newsletterů ze shopů. Může se vám to hodit, kdybyste to třeba chtěli historicky vidět, jak se ty, jak se to vyvíjelo. Tada, tak to vypadá. Jsou to newslettery konkurence. Monitoring cen, o tom už bylo tady něco řečeno. Různý cenové strategie, jsem rád, že to nemusím říkat, že to řekl někdo za mě. Oblíbená cenová strategie, chci být nejlevnější. Je nějaká firma, která vás třeba tlačí do toho být nejlevnější. Nějaká webová stránka. Ano, třeba srovnávače. Třeba Eureka. Vloženě v tom sortiment reportu, je to sortiment report, co vám vlastně dodává, tak tam vám dodává jenom seznam těch cen. Jste na třetí pozici, jste na páté pozici a podle toho si pak jako můžete nastavit být. Chci být nejlevnější, chci být třetí nejlevnější, ale já chci být přece levnější než Alza, že jo? A nechci být prostě třetí nejlevnější, čemu to je, co by mě přesně. Nebo chci být levnější, někdo? Chci být levnější a to už je jako pro některé shopy, to už je jako docela sofistikovaný, přesně to má slovo. Protože to jsme se bavili jako nedávno, že někdy se to mladší člověk dozví třeba až za několik měsíců, kolik vlastně postojí nákup toho produktu, protože to zpětně dává bonusek a tak dále. To není vždycky úplně jednoduchý. Takový malý self-promo, třeba monitoring konkurence děláme přes Azure Monitoring CZ. Padá, můžete se tam přihlásit, můžete to zkoušet. Jo, toto je strašně hezký graf, kdy jako můžete vidět, to je snad nějaká lednička nebo něco, jak co to
tři velký shopy a jak prostě šakujou s tou cenou každý den. A teď tam bude 10 korun levnější, 100 levnější a teď jako denně se to tam jako mění na základě nějakých automatických algoritmů, přepočítávání, kurz k dolaru a tak dále. Super, mě to přišlo strašně zajímavý, že jako... Monitorní přístup. To tady v podstatě bylo zmíněný. Zajímalo by mě, jak chodí lidi na web konkurence, nebo bylo to tam, že jeden z těch dotazů. Zajímalo by mě, jak často tam chodí, v jakých intervalech, jak v průběhu roku tam chodí. Typický problém, když máte sezónní zboží, je tak sedíte, díváte se z okna a říkáte, že je ta sezóna teda. Jako už prostě ty bazény, co se tam potějí na tom skladě v tom orku a říkáte, prostě nikdo nekupuje. Co bych už kredí, nebo prostě ostatním to taky nejede. A to je příjemná situace. Takže věděli, co funguje. Třeba ten Similar Web, nebo Jumpshot, nebo prostě další, který nabízí možnost sledovat. Tady mám pro srovnání pro děti a video. Je to jako hrubý odhad. Ale na ty trendy to může pomoct. Třeba to většinou to nejsou úplně levné věci. No počítaj to v browseru z pluginu do browseru, že? No. Počítaj to většinou z pluginu do browseru a záleží na tom, jak je pokrytí na tom vašem konkrétním trhu, prostě té České republice a v té vaší cílovce. No, třeba iPhone, no, jestli jsou vaši zákazníci, kteří chodí na iPhone, no přes iPhone na váš web, tak je vám to úplně zbytečný, protože tady tu metriku nebudete mít nikdy správně, protože na iPhone nedostanete ten plugin do toho mobilu, do toho plusu. Ale plus minus se to dá použít a dá se to měřit. Aha, pak monitoring přímo konverzí, že jo, což je, kolik lidí teda koupil tý konkurence. Sledujete někdo tady tohle z toho? Máte nějaký nástroj? Jako, já to nemám samozřejmě nic sofistikovaného, jako co jste řekli. Teď už budu vědět, za kolik lidí to na té Alze včera koupilo. Testovací objednávky času. Cože? Testovací objednávky času. Pokutání časový razítky. Některý shopy, já to tam pak mám přímo pojmenovaný, je to takový metoda matfiza. Takový, že je to vypočítaný nějakým složitým algoritmem, tak je potřeba banda lidí, aby to dekodovali. Pokud možná nějakou malou enigmu, která to spočítá, ale Turingu stroji přesně. Ale dá se to taky. Ale jako úplně primární věc je třeba shopy navzájem monitorují počet recenzí na Heuréce, jak to roste tomu konkurentovi. Což asi znamená, že když mě to neroste, že si teda dělá to. Nebo to mám vypnutý? To je spoutný. No pak je ta situace, když o konkurenci víš než o sobě. A konkurence může vědět, že ty nevíš, že máš vypnutý. A nebo sledovat, kde, na kterým shopu ten zákazník, který to hodnotí na té Heuréce, koupil. Samozřejmě jako jsou to data úplně pod psa, ale dá se toho aspoň trochu chytit, aby člověk tušil, třeba u té rychloobrátky to funguje relativně. U těch takových, jako, když si někdo koupí jar u vás na shopu, kdo vám jako napíše 5 hvězdiček za jar a k recenzi, že to jste jako bojší tý talíře jako reklamně. A my si říkáme. Pro něco to ne. Jdeme to na Matfis, testovací objednávka, číslo objednávky. Nejlepší shopy, to je zlatý. Číslo objednávky naroste o jedničku, když si udáte na druhou. To jako se dá zjistit docela dobře. Pak věc, která nezazněla, myslím, je, co je, jak by, za kolik bydujou, na jakých pozicích bydujou, jak to funguje. Sledujete někdo aktivně, jak bydujou ostatní shopy? Jestli bydujou. Jenom 4 se přiznali. No, tam je pak zajímavý, já jsem si dělal takovou statistiku, kolik shopů biduje na první místo na té Heuréce, kolik procent produktů se biduje na první místo. Jestli to vyplatí nebo nevyplatí, to jako by měli vědět oni.
ale já obecně to bydování třeba na to první místo. Mám zkušenosti, že to není úplně nejlepší, jak vydělat spoustu peněz pro majitele shopu. Jo, taková odbočka, dělal jsem si takovou malou statističku, statisticky naprosto nevýznamnou. Dal jsem taky dotazník jako na Facebook, odpovědělo mě na to asi 300 lidí, možná někteří z vás jsou tady, odpověděl mi na to i Prokop, takže musím říct, že to kvalitní statistika. A jak funguje bydování, nebo jak funguje nákupní chování těch lidí na té Heuréce? Jako většina lidí, vyšlo z toho, že většina lidí prostě se chová stejně jako já. Takže jako proklikají všechno, co vidějí. Že třeba mobilní telefon, kdo ví, kolik to vyduje tady, zrovna kasa. A pak si to koupí jako na nejlevnějším věryhodným shopu. Nevím, jestli máte nějaké lepší zkušenosti, nebo jestli vy se chováte jinak. Ale z té statistiky to takhle vyšlo. Vaši zákazníci se chovají jinak. To je náš sortiment přesně, a dokud jsme nebydovali a pak když jsme začali bydovat, tak to úplně nebrali, je to o něčem jiné. Jo, chovej si, to má. Bylo se prostě procentama nahoru a začal se bydovat a snažíme se být druhý, třetí, ne první, protože to je nesmysl, tam je to nereální báčit a je to něčem. Jo, a pomáhá vám víc bydování nebo víc změna ceny třeba? A to musí jít ruku v ruce. Ruku v ruce, jo. Protože když tohle je nízko maržový zboží, takže pokud jsme do teďka na nízkou cenu, takže nejdřív mě začnu bydovat, tak zdražím. A pak můžu začít bydovat. No, jakože... Protože nějak vytvarnat prodělat ten protože ten zase člověk nemůže být jenom bydovat, ale být jako nekonkurenční. Jako, je to magie, no, je to rozpad nastavený tak, aby to byla licí a ještě je to takový neúplně průhledný ty data, které jsou v tom místu. A ještě mám odkoušeno, že jako drahých to nefunguje. Jakože když tady třeba příklad zrovna ta S6 je super, tak já se tam dostanu, nabiduju se tam a furt jsem třeba o tisícovku levnější, tak konverze ne, neexistuje, pokud ten e-shop není alza. Takže když jsi o tisícovku dražší? Ne, tak... to ne, ale jako, pokud se bavíme o cenové třídě, třeba já nevím, 5-6 tisíc, tak v té v pohodě, bez problémů, nějaký telefon prostě za 5900 to bude mít mol, já ho dám za 5800 a dostanu se do top 1, 2, 3, tak budu kupat. To je prostě ten elixír na namíchání, když my máme nějaký právě taky nástroj na automatizované bydování, který se jmenuje Vít. A jako když za mnou přijde nějaký klient a řekne, tak já chci jako jenom zoptimalizovat to PNOčko. Super, tak nebydujte. Protože jako tam se pak člověk dostane, když jde jenom o PNOčko, a tak prostě jenom když nebyduje v tu chvíli, tak to prostě klesne. Sice klesne počet objednávek, ale jestli chce PNOčko 1%, tak stačí nebydovat. A to byla taková odbočka, která vycházela v tom. Tak je super, že někteří zákazníci se chovají úplně jinak. Je to jasný, že se někteří chovají úplně jinak, ale tady tohle z toho vyšlo, že tak větší čas. Pak zjišťování, co se týče o produktech vašich a vaší konkurence. Začíná být fakt to chorvatské, cítíte to taky? Už to cítíte tolik, že už ani to určitě neříkáte, že to cítíte. Můžete sledovat pomocí nějakých nástrojů na sledování social monitoringu? Social Insider Monitor a Sentiment, znáte někdo tyhle nástroje? Většinou si to kupují třeba ti výrobci, ty shopy si to nekupují vždycky, shopy si to třeba kupují za tím účelem, že chcou vědět, že někdo něco říká o jejich sortimentu nebo o jejich kategorii, jako třeba prodávám, zrovna jsme tady měli ty mobilní telefony, tak takový trafný příklad, a to se všechno dobře prezentuje, takže někdo prostě zmínil někde mobilní telefon nebo zmínil iPhone někde na nějaké diskuzi, tak já tam chci třeba vstoupit a říct, no jasný, ten iPhone je dobrý, já zkoušel jsem s Českou, čirou náhodou se prodával tady, no, tak to záleží na tom, jak je ten shop třeba decentní, jestli mu to funguje, nebo jestli tam píče. Existuje samozřejmě tím, že to monitorem, tak existuje spousta jako falešných recenzí, které vypadají úplně, nevím, jestli znáte ten Pulsy Bazar. To je takový specialista, že prostě pořád háže na Heuréku jako automatizovaně nejspíš. Doufám, že aspoň automatizovaně, že tam to nemají opice. A furt stejný recenze. Tento telefon je pecka, zkuste ho koupit na multibazar. Tento telefon je pecka, zkuste ho koupit. Myslím si, že to není efektivní metoda, tady tenhle vyspět.
A to není správně. Ty? Že jako další následovače zkušenosti s těma hraničníma jako jednečným polkulokr a tak dále. Co se může taky na monitoring, co mě... Ale oni většinou... A jsou podle mě levnější. Jsou levnější výsledky. Oni většinou to kupují pak od jednoho dodavatele, což bývá Brandwatch nebo něco takového. A že oni na to dávají jenom to rozhraní, ve kterém ty z toho stojíš. Takže pak záleží na tom, jestli mají kvalitnější ten záběr na ten konkrétní ten. Já třeba, co jsem se bavil s lidmi, kteří tady tohle z toho dělají, tak data do Social Insideru dodávám my, to vím. A pak s monitory a z toho jsem ty ono a bavil jsem se, jo, s Vítem Horkým třeba s Brandem asi. Cože? Jo. Zoomsphere ještě, ale Zoomsphere... Oni mají svůj vlastní systém. A že třeba ty data pro ten konkrétně český trh je lepší od tady těch z těch dodavatelů než ty zahraniční, protože ty nemají tolik zdrojů. Takže jestli že to chceš detailně... Že jo, ti mají zase jako víc trhů, ale na druhou stranu mají tak tam nějak klasický. A ten jak si přijde nejlepší? Ale já si myslím, že nejlepší to je co funkce. Nezaujete. Takhle to pak vypadá, já si mi vyhledáváte iPhone, když vám vyskakujou ty trendy, v případě můžete se dostat na konkrétní místa. Pro některé shopy to může být zajímavý, opravdu když jsou být ve styku s těma svýma zákazníkama a mají ty peníze, které dávají, nedávají tomu šéfovi a dávají to těm lidem, kteří to pak jako dělají. No a zjišťovat které zboží aktuálně letí, které neletí, tak to je právě to, co děláme v tom trendu SIDu. A je to projekt, který je poměrně dlouhý. Byli jsme s ním jako se startupem ze Startup Yardu a v podstatě jako ta filozofie zatím je podle mě e-commerce trh práňa v takhle. Prostě jako tvrdá rubačka a jakákoliv malá výhoda. Vemte si, že byste, já nevím, jdete Napoleon a teďka tam stojíte a teďka jako vidíte kolem ty vojáky středověká bitva, jak se tam prostě rubou a teďka jako vůbec netušíte, co je prostě za těma kopcema, jo? A teďka tam pro vás, proti vám jde někdo, kdo má prostě radar a teďka ví jako přesně, co se tam děje. A tak to a to je v podstatě to, co se snažíme tím trendu sedem přinést do toho ten pohled na ten e-commerce. Kdy vlastně inspirace, takhle to nějak jako vypadá. Taková malá statistická otázka. Kdo ví, jak se jmenuje tady tahle hra? Přičte. Vynikající. Strávil léta. Proto jako teda pak vypadá jako taky tak nějak. My monitorujeme ty zmínky těch shopů, z Eureky, z sociálních sítí. V podstatě jako každý dvě minuty jich sáhneme tolik, takže poslední kolik minut to bude tolik. A zobrazujeme, vyhodnocujeme a zjišťujeme, o čem ti lidi aktuálně mluví. Co je prostě zajímavý pro ně za ty produkty. A ten výsledek pak jako zobrazujeme tady do takovéhle grafické mapy, kdy člověk vidí, co se děje nebo co se neděje. Já tady mám malý demo, myslím si, že ještě spíhnem. To vypadá nějak takhle, kdy každý to kolečko, teďka mám mobilní telefony, musím jsme se o nich bavili, každý to kolečko je jeden mobilní telefon, s čímž na téhle z té ose je cena, takže tady prostě za 30 000 nečekaně S6, za 25, a tady zase jsou naopak nějaký prostě úplně levný účky Alcatel. A samozřejmě mým zájmem je mít co nejoblíbenější telefon a mít to co nejdražší, ale to není ta realita. Na téhle jste ose je to oblíbenost, to znamená, jak se to aktuálně řeší, jak je to hodnocení, fakt jako up to date v podstatě. No a já pak, když mám nějaký e-shop, tak nevím, třeba tenhle, tak se sem prostě můžu natáhnout a říct si, hele, tak mám tady tyhle ty telefony, jo, což je Huawei Pro Supply samozřejmě. A chybí mě prostě ta osmička, chybí mě tenhle, ten by mohl být poměrně zajímavý, tenhle by mohl být zajímavý. Můžu se i srovnat třeba s nějakým svým konkurentem. To je dobrý, že... A teďka červeně, jestli to teda vidět, červeně jsou ty, kteří
jsou jenom alzy, modře jsou ty, které jsou jenom nákupky, a fialově jsou ty, co máme společný. Takže vidět, že alzy má tady spoustu dalších produktů, které mě chybějí, které by mohly být aktuálně docela zajímavý. Když se to rozklikne, když mi to dovolí internet, dobrý. No, tak je vidět tady různě statistika v čase, jak se o tom mluvilo na portálech, šopek sociálních médiích, a obchody, ceny, zmínky, ty konkrétní, co o tom ti lidi psali, i se zdrojem, ale tady prostě forum Mobilmania, to je to super. Takže takhle to vypadá, jako ve zkratce, ten trh prostě, v podstatě, když jsme se bavili s těma zákazníkama, jako každý správný startup, kdy nevím, kde se strašně bylo to přirovnání k tomu startupu. Dělat startup je jako když prostě skočíte ze skály a teďka po cestě si jako musíte postavit letadlo. Což je jako zhruba ta situace, kdy máte nějaký budget a teďka po cestě si musíte postavit letadlo a se do toho nebo ne. Jo, třeba tady tohle ještě starý rozhrání je tady hezká ukázka iPhoneu, co týče těch zmínek na těch sociálních sítích. Tak zase taková otázečka. Tady jsou vždycky takový dva jumpy. Ano, správně, kinota. A tady druhý. Jo, tady tohle je kinota, protože to asi ne, příjem. A tady jsou vánoce. Paráda. Jako klienti, vím všechno prostě o trhu, co potřebuju, mám přehled, co kdo má a co komu chybí. A vizuální reprezentace super, ale prostě po několika hodinách, dnech, týdnech používání, jako kdo se v tom má vyznat? To je tolik. A takže jsme začali dělat automatizované reporty, který jako úplně zkratce, máme nějaký report, kde vlastně zobrazujeme, hele, tyhle ty produkty máš, letí u vás, jsou to zrovna aktuální hvězdy, narostla tady oblíbenost, rozbilo průměru kategorie, tady tyhle ty produkty jsou v plhouni, tak prostě vyskočily, mrkni na ně, tyhle ty chybí, tohle jsou mám sešupy, tady jsem si vložil jako svůj vlastní humor, a tyto produkty klesá vám, která dítě máte, a stejně tak zelená, či upozornění na prostě nový produkty, které jsou nebo nejsou, rozpad na značky, aby mě zajímalo, abych věděl, co jde nahoru, co jde dolů. A pak rozpad na sledování těch metrových kategorií, což je vlastně ta trendovost těch produktů, tady někdo říkal, že to zajímalo, připoje na těch konkrétních čerpů přístupů. Tak to je aktuální, vypadá ten vstup, paráda reporty, a to je všechno.